Zdravím vás u svého dalšího videa a tentokrát se vrátíme k recenzím nářadí. Mám tady pro vás Parkside Aku jemnou vrtací brusku PFBS 12B3. Parkside má celkem tři tyhle ty lidově zvané dremelky, a to na 230 V, potom aku s výměným akumulátorem X12V Team a potom tuto. Tahle ta je z nich si myslím, že nejlevnější, celá ta sada vyjde na 499 korun a my si o ní něco povíme. Do úvodu řeknu, ta bruska, když ji koupíte, nestojí za moc, ale za pár korun si ji vylepšíte tak, že bude opravdu bezvadná pro častější hobby použití. Koupíte ji v takovýmto balení, máte tam nějaký základní nástroje, nabíječku a samotnou brusku. Já začnu u té nabíječky. Pozor na jednu věc. Je sice krásný, že bruska má USB-C konektor, respektive typ C, ne USB, ale typ C konektor. To je sice krásný, ale z běžné nabíječky pro telefon nebo z počítače ji nenabijete. Ten typ C je tady použit pouze jako samotný konektor a se standardem USB nemá nic společného. Tohleto trafo, co k tomu je, dává lehce přes 12 V, já jsem to měřil. Dává nějakých asi 12,8, tuším jsem mu změřil, a běží v režimu CCCV, to znamená, že tohleto trafo je určený přímo k nabíjení přímo připojených 3 litiovek v sérii. Když ho tedy připojíte k telefonu, tak no, v lepším případě vám ten telefon vynadá, že tu nabíječku nezná, v horším případě vám vynadá, že je přepětí na konektoru a v nejhorším případě si zničíte nabíjecí obvod telefonu. Takže první věc, tohleto nepřipojovat do žádného jiného zařízení, než je vaše v uvozovkách dremelka. Samozřejmě můžete si vzít nějakou rychlonabíječku, vzít si USB-C trigger, nebo celkově trigger na nějaký quick charge a můžete nabíječku s quick chargem přinutit, aby vám dávala těch vašich 12,8. Jestli se nepletu, tak tyhle ty inkrementy po 200 mV podporuje quick charge 4.0. USB power delivery se teďka zrovna nejsem jistý, jestli ve verzi 3 podporuje. No to si prostě, kdo bastí, tak ten se v tom stejně vyzná, ten kdo nebastí, tak ten bude prostě používat furt tuhletu nabíječku. Takže to bylo první upozornění. Takže nabíječka pouze s tímhletím strojem, nenabijete ten stroj z ničeho jiného a tu nabíječku nikam jinam nestrkat. Těhletím si to Lidl celkem dost podělal, měli tam prostě dát běžný DC 2,1 mm konektor. Tohle to je prostě opravdu špatně, tím si to fakt podělali. Jo? Takže to je první věc, to je taková výtka. Teďka jdeme k obsahu balení. Balení má takovýhle zámeček. Takhle to otevřu. Sem, máte tu brusku narvat. Já jsem ji tam vždycky šíleně rval, nakonec jsem ulomil tady jeden čvonč a ani přes ten druhý to moc dobře nejde. Sem si dáte tu nabíječku. To balení je hezký v krámu, ono i dokonce hezky stojí na stole. Párkrát jsem to takhle použil, ale nakonec jsem si koupil organizér. V balení se nachází vlastně tohleto je na sklíčidlo a tohleto je, když máte tadyhle tenhle ten tuhle tu tyčinku, co vám má unášet kotoučky. Ty kotoučky já už jsem vyndal a tady máte nějaký základní vrtáky, nejsou kdo ví jaký. Tady máme mosaznej, tady máme plastový kartáček, tady máme nějaký nejspíš rádoby keramický hlavičky, tady jsou nějaký frézovací potvůrky, jsou dobrý na plast tyhle ty. Jo, to jsou, když to vytáhnu, zaostří to potvora. Jo, takovýhle. Jsou dobrý na plast. Jo, to jako rozhodně. Tady potom máme do sklíčidla takový ty kleštiny a tady máme nějaký beránky. Já jsem to udělal tak, že jsem si k té brusce celkem dost nakupoval na Číně a udělal jsem si takovouhle sadu. Od Parksideu můžete ještě koupit tohleto a to jsou řezní kotoučky tenčí a tlustší. Jo, ty řezní kotoučky používám velice rád, hlavně na plasty. Jsou bezvadný, ale no bezvadný ne, protože mají jednu vadu a sice se lámou, oni nemají žádnou výstuhu, nemají žádný armování. Z toho důvodu jsem koupil ještě tyhle ty na Číně, který
mají armování, jo, takže se nelámou tolik. Zároveň v Lidlu k tomu můžete ještě koupit, to jsou samolepící šmirgly se zranitostí 2.2 a 108D, to teda není moc dobrý rozsah, a takovejhle gumový unašeč. Jo, to je taky bezvadná věc, potom jsem koupil na Číně už teda tohleto, to je taková guma, kterou vy vlastně rozklížíte utažením šroubu a vložíte na to šmirglovej takovejhle váleček. Další věc jsou tyhle ty, já to nazvu blbě, takže, nebo já bych to nazval blbě, tak to radši ani zvát nebudu, tyhle ty prostě hlavičky, jo, jsou úplně bezvadný na všechno možný, na plast, na dřevo. Jsem se tady zrovna takový jeden kotouček zlomil, to je hrozně častý, jo, prostě je takhle zlomíte, hlavně ten tenčí. Takže bacha na to, když máte větší otáčky, tak hlavně to řešte tak, aby vám to nevlítlo do oka. Mně už to bohužel jednou stalo. S tím souvisí tohleto, to je krytka na dremelku, bohužel nepasuje, takže si musím nechat 3D vytisknout redukci. Další jsem koupil tyhle ty, jedny jsou nerezový a druhý jsou mosazný. Tady mám vrtáčky přesný a jdeme ke sklíčidlům. Pozor na jednu věc, to originální, tohle to je vlastně ta utahovací matice. A vy potřebujete do toho šteftu, nebo do té osičky vlastně vložit ty kleštiny. Jo? To je hrozně na prd, hned to vylágrujete, ty kleštiny jsou měkký, to je prostě chinesium se tomu říká, tomu materiálu. Takže já jsem na doporučení začal schánět sklíčidlo. Bohužel, tahle ta bruska nemá žádný standardní závit. M7 tam nepasuje, M8 tam nepasuje. Jediný, co tam pasuje, je sklíčidlo určený pro Dremel 4486. Takže vy si ho zabrzdíte a můžete si ho v pohodě utáhnout. Jo? Doporučoval bych teda ještě trošku namazat tady tu hřídelku. Tady máme závit, bohužel atypický, ten by sloužil případně pro přidělání tady té krytky. Která pro řezání je fakt dobrá, ale já jsem ji nepořídil nějakou natvrdo pořádně přidělat. A teďka sklíčidlo teda byla jedna velká nevýhoda, to opravdu si kupte nový, na Číně ho koupíte na AliExpressu za pár kaček. A druhá věc, kterou rozhodně doplníte, je ložisko. Tady tu dremelku já vám ji rozdělávat nebudu, protože to je trochu práce. Jsem línej. Máte tady PH2 šroubky, ty normálně odšroubujete a pak to rozpůlíte. Pozor, ještě předtím musíte odšroubovat tady tu převlečnou matici plastovou. Jo? Nebojte se, nevyskočí tam žádný pérko, nic takového. Tady vlastně máte motorek, který teda se ne moc dobře chladí, protože jediný chladící otvor má tady ty tři malinký drážky. Takže to je další věc, ono se trochu přehřívá při větší náloži. A tady se nachází pouze jedno ložisko a to blíž u motoru. To dál od motoru tam žádný není, ale je tam na něj prolis, je tam na něj vlastně housing v tomto plastu, takže vy si můžete koupit ložisko a já jsem ho tam normálně strčil, pořídil jsem to opatrně tam strčit i normálně za tepla, jo? Nebo při pokojové teplotě. Ložisko jsem koupil na AliExpressu, je to 7 x 14 x 5 mm, a měli toho 5 kusů, tak jsem koupil 5 kusů. Kdyby někdo byl v okolí Náchoda a chtěl ložisko, tak já mu ho za 10 korun asi nechám. Je teda utěsněný, já se teda v ložiskách moc nevyznám, ale je utěsněný kvůli bordelu, protože bordel vám sem opravdu lítá. Jo? Takže, když to shrnu, doplníte si ložisko za 11 korun, ono teda, když ho koupíte samostatně, tak vás bude stát o hodně víc. Říkám, kdo je v okolí Náchoda, klidně mu to za symbolickou částku nechám. A když si koupíte to ložisko a tohoto sklíčidílko, pak je to naprosto suprová bruska, nebo dremelka. A na takovýto hobby šolichání je naprosto v pohodě. Jo? Tady jsem vám i řekl, jaký příslušenství se k tomu hodí. Pokud vy používáte nějaký další příslušenství, klidně to řekněte v komentářích, podělte se o své zkušenosti a za mě vám můžu říct, že tohle to je na hobby, občasné použití, velice slušná bruska. Kdybyste kupovali tu 12V, tu s výměnným akumulátorem, tak ta má jednu dobrou věc, že spínač nemá takhle debilně vzadu, ale má ho tadyhle. Jo? Jinak samozřejmě stav nabití akumulátoru to ukazuje.
Ještě abych řekl, k čemu tam to ložisko je potřeba. Vy to velice poznáte, že vám tam to ložisko chybí, protože tam mikrobruska začne šíleně vibrovat od nějakých otáček. Jo? A to fakt šíleně. A ještě k tomu bude mít větší vůle tohle toho vřetene. Tím, že tam předáte to druhé ložisko, to stačí fakt jenom nasadit, potom tam tu hlídelku strčit a dát ho správně, aby tam sedlo do toho plastu, tak tohle to všechno zmizí a vy máte bezvadný stroj. Takže já se s vámi tímto loučím a doufám, že jste si z toho něco odnesli, že zjistíte, že vám to stačí, nebo že radši sáhnete po nějakým drahým dremelu. Je to všechno na vás, záleží na vašem využití. V budoucnu se určitě těšte na další recenze nářadí, já jsem s tím neskončil, jen jsem trochu odbočil s tou elektrikařinou a mám v plánu samozřejmě pokračovat s kotouči. Takže zatím bastlení zdar a mějte se.